Po nedělním zápase z Plzní čeká slávisty další těžké utkání. V rámci 29. kola Fortuna ligy se Sešívaní představí na hřišti Baníku Ostrava. Ten aktuálně hájí 6. místo, a tedy nadstavbovou skupinu o titul. Je to samozřejmě náročný zápas. Baník prochází takovým vývojem pod vlastně novým trenérem a teď vyhráli vlastně v Olomouci, těžký zápas, dali 3 góly, měli ještě vlastně další šance. Navíc jdeme jako do prostředí, kde se nám úplně v poslední době nedaří, dlouho jsme tam nevyhráli. Takže uvidíme, ten zápas jde jako v rychlém sledu, teďka vlastně 2 dny potom, takže myslím si, že bude strašně záležet na tom, jak ty týmy dokážou zregenerovat, jak se připraví na ten zápas. Myslím si, že to bude hodně rozhodovat a bude to hodně určovat vlastně o vývoji toho zápasu, v jaký kvalitě ty týmy prostě dokážou hrát, jak z těch 2 těžkých zápasů, který mají oba týmy v nohách, se dokážou rychle oklepat. Takže určitě soupeř, který je hodně silný v osobních soubojích, který má hodně urostlých hráčů, soubojových hráčů, který hraje vlastně fyzický fotbal, teď v poslední době bych řekl, že zrychlili přechodu útoku, je tam víc takových rychlostních typů směrem dopředu a hlavně to jsou všechno takový vyspělí hráči. Vlastně všechno to jsou hráči, kteří mají velké zkušenosti, kteří mají hodně odehráno v lize, takže velice zkušený mužstvo a jak říkám, velice soubojový. Určitě nás nečeká nic lehkého, všichni víme, jak to v Ostravě chodí. Nenechají nám to určitě zadarmo, ale myslím si, že po výkonu z Plzní máme dobrý pocit a chceme na to určitě navázat a v Ostravě zvítězit. Baník Ostrava v zimě vyměnil trenéra, aktuálně tým vede Luboš Kozel a jeho nároky už se ve hře Ostravanů začínají projevovat. Určitě procházejí vývojem, protože je to krátká doba, pár kol, navíc do toho zasáhla ta pauza, ale myslím si, že ta změna je hodně vidět, nebo pokus o tu změnu, hlavně v zakládání vlastně útoku a v držení míče a kdy vlastně se vlastně pokoušejí o takovou větší kombinaci vzadu, zatahu, tam je víc hráčů. Někdy zakládají ty útoky ve 3 hráčích, takže dřív hrál Baník trošku jednodušeji směrem dopředu, víc do prostoru, víc vlastně do útočníku. Teď je tam víc takového zakládání odzadu, ale samozřejmě pak je otázka, jak to bude v tomhle tom zápase vlastně proti nám, že určitě se nás budou připravovat, takže myslím si, že taková teďka ta jejich hra je taková variabilnější v zakládání a je tam takový rychlejší přechod směrem nahoru, protože samozřejmě tam je, ať je to Potočný, nový hráč, je vlastně Reiter Potočný, Šašinka, když je teďka vykartovaný, vlastně Kuzmanovič plus Holzer třeba, to jsou prostě rychlí hráči směrem nahoru. Určitě tam trenér zanechal svoji stopu, ale jak jsem říkal, Ostrava se vyznačuje tím, že to tam není lehký, je to tam tvrdý zápas, je to válka, takže s tím do toho jdeme a jak jsem říkal, budu se opakovat, chceme tam získat 3 body. V médiích se v poslední době hodně řešil duel s Plzní. Slavisté ale před sebou mají další těžké utkání v boji o titul. Každý další zápas může být klíčový. Vždycky je prostě nejdůležitější ten zápas, který je před náma, protože vždycky na té druhé straně je prostě kvalita. Jak říkám, teď nás čeká zápas vlastně na horký půdě, kde se nám nedaří proti týmu, který je velice fotbalově vyspělý a proti nám vždycky agresivní a bojovný a navíc má kvalitu fotbalovou a má za sebou vlastně podařený výsledek, takže každý ten zápas bude těžký a pak samozřejmě, jak je to vždycky potom k tomu konci, kdy se vám krátí ty zápasy, tak je to ještě víc v hlavě a trošku víc v nohách, tak pro nás je samozřejmě výhoda, že jsme teďka ty zápasy takhle zvládli, že jsme nedostáváme branky, to nechci zakřiknout, a že se nám ten zápas vlastně povede, tak to je každý ten krok je prostě psychická spruha kor pro ty vlastně hráče, kteří třeba poprvé hrajou nebo poprvé v životě jsou v takovéhle situaci, kdy jsou vlastně pod takovým tlakem, kdy vlastně každá případná nějaká drobná chyba nebo nějaký nezdar může hodně napovědět, takže pak zase říkáme jim pořád, že pro ně to pak jsou velké zkušenosti, to, co naberou, tak to, co třeba některý kluci nabrali loni vlastně v té nadstavbě a v této vlastně hodně podobné situaci, tak dneska je prodávají s Ondra Kudila a další a Ondra Kolář a Láďa Coufal a tak dále. Samozřejmě zase ty kluci, kteří jsou poprvé v té situaci, tak to vnímají jinak. Ale každopádně pro všechny, pro ně to jsou velké zkušenosti, takže je určitě rozdíl dohrávat posledních 7-8 kol než třeba některé podzimní zápasy. Myslím, že i předtím jsme to tak brali, že každý zápas je pro nás klíčový a každý 3 body jsou důležitý a nic se na tom nemění a my takhle s nastavenou hlavou pokračujeme dál.
Zápasy se hrají v rychlém sledu, s čímž mají slavisté na rozdíl od jiných týmů v poslední době velké zkušenosti a věří, že to může být jejich výhoda. Trošku v to doufám, že to zhruba půlka kádru s tím má zkušenosti, vlastně jim jako trenéři, tady fyzioterapeuti s tím máme vlastně zkušenosti a si myslím, že trošku bude rozhodovat i to, jak ty zápasy jsou vedený, protože někdy třeba ten tým si umí odpočinout při nějakém zápase, kde má velký držení míče, nebo se mu podaří ten zápas rychle rozhodnout a pak třeba může být tým, který ty třeba, jako se nám to stalo nám teďka, že vlastně ať už v Příbrami, nebo teďka z Plzní vlastně se hrálo ve velkém tempu vlastně do poslední minuty. Já tam si myslím, že můžou tyhle ty pak detaily v těch následujících zápasech vlastně rozhodovat, že ta únava se bude kumulovat určitě, takže si myslím, že i teďka na těch posledních zápasech je trošku vidět, když oproti tomu začátku, že v některých fázích je to trošku takový, to tempo není takový a hlavně ty rychlostní typy těch hráčů pak jsou takový unavenější, takže samozřejmě se to bude stupňovat, protože to bude kumulovat všechno, protože ten sled je rychlej, ale myslím si, že tam bude hodně rozhodovat třeba to, jestli v nějakém zápase ten tým si dokáže třeba nějakým velkým držením míče nebo takovým třeba dobrým výsledkem, kterou nám se to podařilo s Jabloncem, třeba prostě trošku ušetřit cíly v tom rychlém sledu. Výhoda to možná je, myslím si, že máme dost široký kádr a jako nevýhodu bych to teda neviděl. Před zápasem z Plzní se uzdravilo několik zraněných hráčů. Další slavisté si právě z nedělního duelu odnesli řadu šrámů. Bude někdo kvůli zranění chybět v Ostravě? To samozřejmě hodně pomlácím, protože ten zápas byl hodně náročný, i podle dat byl hodně náročný a vlastně nejnáročnější teďka vůbec na jaře a po té pauze. A plus nás čeká samozřejmě cestování a jenom 2 dny mezi tím zápasem, takže ta únava je velká, co se týče zdravotního stavu, tak ale si myslím, že není nikdo, kdo by nemohl hrát, akorát u jednoho hráče to ještě zvážíme, protože jako ještě v tuhle chvíli je více jak den do zápasu a může se to dopoledne změnit, takže já si myslím, že budou všichni připraveni u jednoho to takový drobnější otazník, který se vyřeší vlastně zítra dopoledne. Utkání v Ostravě začíná ve středu v 18 hodin a vysílá ho O2 TV Sport. Zápas se stále hraje bez klasické divácké kulisy a všechny důležité informace najdete na našem webu nebo sociálních sítích.